pes Ještěrka a Jazebec. Jacku, vítej, zohru! Stašku, vítej! Kdo to dnes tančí čtverolku na pavlači? Hrc, prc, spící pes Ještěrka a Jazebec. Marusio, vítej, sotruško! Kdo to dnes tančí čtverolku na pavlači? Všude byly kontroly. Na každém rohu stála hlídka SS-manů. Ach, bože, ztratili jsme vysílačku. B20 kusnou mě nelátky. Já se snad picnu. Počkej, Stašku. Naštěstí se nám vysílačku podařilo propašovat. Tak hurá, ale kde ji máte? Museli jsme ji rozmontovat. Přines nádobíčko. Marusio, dělej! Reflex! A co anténa, Marusio? Chvíli později už odbojová skupina Železná Božena začíná na znovu sestavené B20 vysílat šifrovanou depeši na ústředí. Akce Huspenina v ohrožení! Opakuji! Akce Huspenina v ohrožení! Tlusťok se neozývá! Tlusťok se neozývá! L13 třeba jeho nepříteli! Ratata film uvádí válečné drama Kurýr na útěku aneb Huspenina v ohrožení. Agenti.
agenti provokatéři, partizáni, osudová žena, akce, i reakce, kurýr na útěku, od režiséra filmů Růže s plnovousem a V ženách se nevyznáš, již brzy v našich kinech.